Ahoj, vítejte u mého dalšího videa a dneska vám ukážu, jak jsem si vypěstoval z pecky mango a ostatní věci. Takže začal jsem úplně tím, že mi jednou děda přinesl pecku z manga. No a já ji prostě strčil do květináče s hlínou a potom to postupně rostlo nějak takhle. Jo, nejdřív to bylo takhle malý, takhle velký, to roste hodně rychle. Potom to bylo ještě větší, až to bylo úplně takhle velký. Ale pak mi vyrostlo tohle. To je co? Strašně velký mango. Ukážu vám, jak je to přibližně velký. Tady mám ruku. Takže mi je to takhle velký. No, prostě, jak jsem to udělal, zalíval jsem tu kytku. Měl jsem nastavenou přesnou teplotu. Vždycky mám tady v pokoji tolik stupňů. Jestli to nevidíte, tak tady mám 26 stupňů. Začal jsem teda s mangem a potom jsem pokračoval avokádem. Vždycky je lepší zasazovat víc pecek, protože některá pecka taky nemusí vyrůst. Třeba tohle, to je nejstarší, novější, nejnovější. Taky to prostě zalívám, je tam rašelina, nevadí jim to, jsou to pralesní kytky, jsou na to zvyklí. Nepřelejvejte to moc na pecku, zalejvejte to ze spoda, protože když to budete zalejvat na pecku, tak to splesniví. To už se mi taky stalo. No a já potom pokračoval a už mě nebavily takovýhle peckový, ale pak jsem se rozhodl, že vypěstuju kiwi. Tohle už mám měsíc a roste to strašně pomalu. Je to miniaturní. Je to takhle malý. Potom tu mám taky kávu. Ten než mám vyklíčí do takovéhle velikosti, to trvá 4 měsíce. Tady jedna furt se nechce rozbalit, ale furt je to živý, což se divím. A káva se pozná tak, že má vlonkovaný listy takový. Kiwi se pozná podle toho, že má chlupatý listy, to neuvidíte v kameře. Avokádo se pozná tak, že má dlouhý listy, ale má je tenký. Jako šířkově tenký. Ale natož avokádo, to je má dlouhý, ale strašně široký. No a potom jsem pokračoval dál, ale to už se mi nějak nedařilo. A zkouším zasazovat různý druhy pecek. Jo, a taky jsem si vyrobil... Co to bylo? Taky jsem si vyrobil tyhle miniaturní sukulentíky. Je to korkový špunt. Do toho jsem vyřezal díru vrtačkou. Dal do toho hlínu na sukulenty speciální. A do toho dal malý sukulent. A ze zadu jsem dal ještě magnet. A pak si to můžete takhle dát někam na něco železného. To samé jsem udělal tady. Můžete tam dát i 2. Nesmíte to moc přelejvat, protože ona se tam ta vlhkost drží. Já to doufám nepřelila. Tohle potřebuje vodu. Tohle nepotřebuje vodu. Je dobrý si šahat do hlíny a když si šáhnete jenom na povrch, tak je to samozřejmě suchý, ale musíte pořádně probořit prst až dolů. Tam ucítíte, že je to vlhký a to je dobře.
No a je dobrý mít v pokoji teploměr, protože když to přesáhne teplotu 30, tak to začíná hnít a různě se to kazit. No a to je pro dnešní video vše a zase příště.